A když ne nepoškozuje sám sebe, tak poškozuje ostatní. Ale už můžeš. Už můžu mluvit, jo. Tak tady Ondra si přál, aby každý povyprávil, co si v dnešním dní myslí. A já si o něm myslím, jakože díky bohu. Konečně jsem se dočkal dne volného. Skoro co jsem s Ondrou nestihl vlak, tyjo. Lukáš už nás skoro ukřižoval, tyjo. Tyjo, jenže nás už sloukli, jsme přišli, bylo už jenom preventivně, tyjo. Takže jako pecka, no. Tak jako vzali jsme si lodě, sežrali jsme půl starého dortu. A vyrazili jsme. Dopluli jsme tak v 10, všichni unavení. No, v 10 spíš tak v půl 11. Díky bohu, že nespíme ve stanu a teďka tvrdnem u ohně. Půl 11. A já si říkám, kurva, musím někoho přemluvit, že dáme panáky. Ale tak nemůžu si vynachválit řeku, jako sice takovej volej, ale to jezy ty stály za to. Takový srandy, co tam bylo. Tak jsme to řádně natočili, tak se můžete potom podívat. Ale jak pecka, jako těším se na srpen, myslím, že to tady hodně rozjedeme.